Myslíte si, že existuje duše? Třeba můžeme mluvit o takovém jako duševním problému. Nebo můžeme mluvit o tom, že moje duše se raduje. Co kdybychom se trochu zamysleli nad tím, jak bychom mohli poznat naši duši? Jak pomoct naší duši? Co kdybychom zjistili, že třeba poznání naší duše nám může pomoct k tomu, aby jsme měli lepší život? Pojďme se na to spolu právě teď podívat. Představuji vám Janu Švestkovou. Janu, která vám umí říct víc o vaší duši. Ahoj, vítám vás. Jano, já jsem moc ráda, že nám můžeš říct víc o tom, jak nám pomůže poznání naší duše k tomu, abychom mohli lépe žít. Jano, ty jak pomáháš lidem? Já bych řekla, že není to pomoc, ale je to inspirace k tomu, aby jsme mohli mít ten svůj život lepší a hlavně svůj, abychom žili svůj život, abychom žili to, co naše duše chce tady žít. Proč to nenazýváš pomocí? Protože všechno to, co v Akademii Cesty duše děláme, tak vlastně já ukazuju směr. Je na každém, jestli to sám chce vykročit, jestli to sám chce se na to podívat, jestli sám chce poznat, co je jeho, co má převzaté, co není jeho. Takže je to inspirace. Já zvu k inspiraci. A na každém se ten krok udělá sám. A myslíš, že jsou lidi schopni udělat ten krok sami? Určitě. Ono to na začátku není teda moc jednoduché, protože se neumíme sami sebe ptát a neumíme rozpoznat, co skutečně si myslíme my a co jsme naučení si myslet. Takže to sebepoznání skrze otázky, skrze nástroje, techniky, tak my poznáme nakonec tu hloubku té čistoty sami sebe. Pro mě je zajímavý místo, kde my to natáčíme. My jsme tady právě na Opočenském zámku. Když se řekne zámek, tak my víme, co to znamená. My víme, že to je nějaký fakt. Když se řekne kafe, my víme přesně, si představíme slovo kafe. Jano, my když řekneme duše, umíme si pod tím něco představit? První, co nás napadne, tak je to, že to je nějaký duchovno. Ale z toho bych vás chtěla vyvést omylu, protože to, co my máme v sobě, nebo co nás naplňuje, je naše duše. A má to každý, ať už ten, který se věnuje sám sobě osobnímu rozvoji, anebo ten, který si myslí, že to v tomto životě nepotřebuje. Když se tak koukáme na tu oblohu, stejně víme většina lidí, že existuje něco mezi nebem a zemí. Přesně tak. Můžeš nám říct o tom, jak pro tebe existuje tento prostor, který je něco nahoře, něco dole? Já, když jsem byla malá, tak jsem pořád chtěla mít hlavu v oblacích. Potom mě vlastně strašně moc těžko šlo se dolů na tu zem. Vrátit. A myslím si, že to je to, co vlastně my potřebujeme si zvědomit, že to na té zemi je pro nás, má být pro nás tanec života, radost života, poznání tohodle fyzického, těch krás. Takže jakoby sestoupit z toho obláčku a stoupnout si pevně na tu svoji zem, propojit se sám se sebou a říct si, co tady chci zažít, co tady chci poznat a jak se tady chci cítit tady na zemi. Jenže je mnoho lidí, kteří mají pocit, že když chtějí mít trochu klidu, tak by se chtěli vrátit spíš k tomu radostnímu, k tomu, aby se dostali někam na ten obláček. Jak ty, jakožto lektorka v Akademii Cesta duše, jak k tomu přistupuješ, když k tobě přijde někdo, kdo by chtěl být na tom obláčku? Hezká otázka, Luci, protože většinou ke mně přijdou lidi, kteří říkají, že některé z jeho oblasti života je to těžký. Ať už ve vztazích, nebo s nemocí, nebo s prací, nebo jakoby, že neví, co je sám, co jsou jeho dary a poslání.
A tudíž je to pro mě to vlastně vytvořit, ukázat, že to nemusí mít nikdo těžký. To je moc fajn. To já myslím, že hodně lidí jako kdo by chtěl, aby měl těžký život? Nikdo. Proto možná my toužíme být na tom obláčku. Ano, protože tam to není těžký pro nás, ale i tady na zemi to můžeme mít lehký. Ano, ze začátku jsou to otázky, které si musíme zodpovědět, které musíme vytáhnout, na které si potřebujeme znát odpověď. Protože jakmile my to pojmenujeme, jakmile my známe jakoby tu odpověď na tu svoji otázku nebo na to svoje téma, tak už jakmile je to pojmenované, tak už potom s tím můžeme dělat cokoliv. To je, když víš, co máš uvařit, tak už víš, co vaříš. A když nevíš, co máš vařit, no tak nevíš, co máš vařit. Jana Švestková je zakladatelkou akademie Cesta duše. Tato akademie trvá 3 roky. Jen v prvním ročníku se lidem posune život natolik, že mají okamžitě skvělé výsledky. Jano, kdy začíná tvoje škola, tvoje akademie? Naše akademie začíná od 1. července a končí 30. června. Rok máme od července do června. Jak to funguje v ní? V prvním ročníku se setkáváme každých 14 dní na Zoomu, kde otevřeme téma, které se týká našeho reálného života, které vlastně propisujeme to, co žijeme, se podíváme na to v těch tématech, které máme seskládané v té akademii. A scházíme se osobně na Zoomu a pojmenováváme, učíme se pojmenovat svoje pocity a hledat ty informace a vnímat ty své odpovědi sami v sobě. Mně se líbí, Jano, že v tvojí akademii ty lidi učíš a zároveň jsi schopná přesně odpovědět na otázky, které mají. Jak to děláš? Učím to tak, aby vlastně každý si našel ty své odpovědi a důvěřoval své intuici, své duši a důvěřoval svému vedení. A já tam jsem proto, abych to téma otevřela z různých úhlů pohledu, které my tady na Zemi jsme se neučili se na to takhle dívat. To téma otvírám v pohledu pozitivních a negativních úrovní nebo kladných a záporných, kde vlastně my se díváme třeba na něco hodně kladně nebo hodně záporně. To je pravda? Jo. A vlastně my potřebujeme se dostat do té rovnováhy. My potřebujeme se dostat do toho míru klidu, aby jsme byli my v sobě v klidu. My můžeme juchat, anebo být smutný, ale musíme se dostat zpátky do té rovnováhy. To je to, co vlastně tam potřebujeme odkrýt. Jak to vlastně máme, na jaké frekvenci my žijeme, na jaké frekvenci my se ráno vstáváme, anebo reagujeme na určité lidi, na určité situace. Vlastně možná, jak ty říkáš, to vyrovnání těch frekvencí, ta harmonie, jak jsou, když to plusový a to minusový, když se vyrovná, tak vlastně možná to je ten vysněný klid. Určitě. Já si myslím, že vlastně, když lidi mluví o klidu, tak to není obětí čistě v pozitivním stavu, ale o tom, jak přijímáme to špatné, co se nám v životě děje, nebo i o tom, jak vlastně reagovat na to špatný. Ono se nám nic špatného neděje, jenom to potřebujeme se naučit číst a vědomně vědět, jestli s tím chci něco dělat, anebo nechci něco dělat. A jak na to reaguje naše duše, když se nám děje něco špatného? Když se nám děje něco špatného, tak žijeme ve strachu, žijeme ve zklamání, stále se vracíme do minulosti, stále hledáme nějaké viníky tam venku. Ano. Stále hledáme odpovědi od druhých. Jakože hledáme, kdo by nám tak mohl pomoci, místo abychom se vlastně ukotvili sami v sobě a řekli, rozhodli se. Rozhodnutím všechno začíná. Ano. Rozhodli se, že já si ten život chci udělat tak, jak mně by se líbil. Pro mě je zajímavý, že skutečně lidi velmi často oni nechají odpověď na svůj život na někom jiným, nechají, aby prostě někdo za ně rozhodoval. Přitom vlastně každý touží potom, aby rozhodoval sám. Přesně tak. No. A já vím, že ty k odpovědím nepoužíváš pouze svoje vlastní informace, ale ty máš i intuici a máš k tomu svoje pomocníky. Pověz nám o tom něco, to je velmi zajímavý.
Tak já své pomocníky, světelný průvodce vnímám úplně od malička. Nicméně to beru tak, že když jsem v té akademii a dostávám otázky, kde kam ještě by bylo dobré se podívat, nebo do které úrovně, nebo do kterého tématu, tak mám jasnoslyšení, jasnovidění a buď vidím obraz, anebo mi přijde informace, kterou předám. Světelný průvodci, to je opět něco, čemu my bychom nemuseli věřit. Já vím, že děti ovšem velmi často mluví o tom, že něco vidí, něco vnímají, něco, co je tam mezi námi. Můžeš nám to říct trošku konkrétněji, něco o těch světelných průvodcích? Tak když jsem byla malá, tak jsem viděla hlasy, nebo slyšela hlasy. Viděla jsem jakoby energie. A to se mnou jde dál. Takže já vidím energie, vidím světlo, vidím zablokovanou energii, vidím barvy, vidím orgány, takže je to, pro mě tohle světelný průvodce je to, že se mnou mě vede ten můj vnitřní průvodce mě vede, kam se mám podívat. Co když někdo řekne, že to je přirozený a že tomu vůbec nevěří? To určitě může, to je určitě jeho právo nevěřit, ale většinou, když na těch zoomech se podíváme na ty jejich osobní témata, a nejen teda na zoomech, ale v té akademii, tak potom řeknou ty ženy, muži, jak to víš? A ty víš správnou odpověď? Vím správnou odpověď, anebo vidím cestu. Vidíš cestu. A tím pádem ty těm lidem můžeš mnohem lépe pomoct? Ano. Tím, že vlastně dostanu informace, kam se ten člověk má ještě podívat, nebo co má propustit, odpustit, z čeho se má osvobodit, anebo co si má pojmenovat. Jo, že vlastně netápem, nekličkujem, nebloudíme. Tohle mě přijde velmi zajímavý, protože dneska je velmi populární coaching, který je založený na bázi, že ten coach dává různé dotazy, ptá se a klient se snaží vymyslet, najít řešení. Ale vlastně přes ty svoje bloky my někdy nejsme schopní to řešení vidět. Mně přijde tohleto jako rychlejší cesta, když ty vlastně tu cestu člověku řekneš a ten člověk vlastně uvnitř to stejně cítí, že to tam je. Luci, tady je dobrý ještě zmínit to, že nikdy tu cestu já nezrychlím. Já tu cestu prosvětlím tak, že ten člověk si po ní musí dát, já nikoho kvantově nepřeskakuju. Ten si to musí odžít a vlastně to uvědomění ho posune kvantovým skokem, ano. Ale já ho jakoby neposunu tak, že tady tě vytáhnu a tady tě postavím. Ten člověk si k tomu dojde jakoby sám. Že ty připravíš tu cestu, po který má jít, prosvětlíš. Přesně tak. Chápu. Jo. To je dost dobrý, když vlastně ta cesta je jasná. Ano. A nebo dám podporu, že tu cestu zvládne, ať už třeba teďka jsme měli v příběh ženy, která třeba se bála cestovat, že vůbec jakoby ani manžel jí nepodpořil v tom, že by mohla cestovat a s tou skupinou vlastně se odvážela cestovat. A teď už jí naposledy řekl šťastnou cestu, užij si to. Jo, že jsou to prostě věci, které mají dopad jakoby do toho reálného života. Vidíme tam ty výsledky, vidí to i naše rodina, vidí to i naše partneři a daří se nám i v práci. To znamená, že když ty tam máš tu podporu, tak ten člověk získává tu odvahu na tu svoji cestu. Že vlastně má tam takovou tu pomocnou ruku, takže je to přesto. My tomu říkáme taková světelná rodina. Tak to je hezký. Máme tam tu světelnou rodinu, která nás, ať už průvodci, anebo já, anebo ten kolektiv v té skupině, že vlastně se navzájem obohacujeme a podporujeme. Že na to není nikdy sám. A to je moc důležitý. A může, což ještě, když bychom šli ještě jakoby úplně do hloubky, tak vlastně on tam může pojmenovat všechny pocity, nebo všechny pochybnosti, nebo všechny ty svý názory, nebo vysypat svoji hlavu. No to potřebujeme. A vlastně to tam jakoby pustí, nikdo to tam nehodnotí, nic se tam neděje, nic se tam nevrací, ale vlastně se tam projde krásně v té radosti, lehkosti a žádný téma není špatně. Tohle mně přijde jako mnohem lepší varianta, než když jdeme vysypat naši hlavu s kamarádkou na kafíčko.
protože tam my vlastně taky u toho kafíčka vysypáváme tu hlavu, nebo vyprávíme kamarádkám, neustále někoho obtěžujeme našimi problémy, když to tak řeknu a všichni říkají, to je v pohodě, to můžeš, jako říkej, ale tomu člověku, i když to vysypávám, nepomůže to ani jednomu z nich. Ano, tady bych se na to taky podívala z toho světelného hlediska, že vlastně my to s kamarádkou sice probereme, ale vlastně my jsme se naučili od malička to sami sebe upozorňovat a tudíž jako to necháme na sebe hodit. Tudíž to přebíráme, tomu druhému se sice na chvilku uleví, ale my potom z té schůzky jdeme Úplně jako to. V té akademii Cesty duše se i v tomhletom učíme krásně usazovat, že my potom můžeme jít na kafe s tou kamarou a oni budou chtít, aby s námi šli na kafe, protože vlastně u nás dostanou ten klid, to nehodnocení, to, že vlastně dostanou ten bezpečný prostor, ale my si to už nebereme, protože my už umíme v tom číst. My, když jsme se narodili, tak nám nikdo nedal žádný návod na život. A vlastně tady ten kanon je takový hodně symbolický. Jano, proč ti přijde ten kanon symbolický? Já právě, jak jsme teďka tady u toho stáli, tak mě právě přišlo jako zajímavá myšlenka nebo informace k tomu, že nejsme většinou připravení k boji. My jsme připravení si stoupnout a hlídat, aby nás náhodou někdo neohrozil, aby nás někdo nezranil, aby my jsme byli v tom nastavení toho boje a stříleli do okolí a neuvolnili se. Byli pořád v tom ohrožení. To je právě ono, takhle náš mozek ale funguje. On jako je nastavený na to neustále nenechat se ohrozit. Navíc mně to připadá, že i škola neustále nás nutí k tomu, aby jsme byli v takový ty defense, takový ty obraně, jo, že neodpovíme dostatečně rychle na otázku, tak máme za 5 a vlastně neustále máme pocit, že musíme furt jenom střílet ze sebe informace, střílet ze sebe názory. Není tam prostor vůbec pro klid a pro spočinutí. A další, já se na to dívám vždycky v tom, co je tam pro mě za informace, co je tam pro mě zatím, co je to, z čeho si mám já všimnout zatím. Takže kanon je dobrý, ale jako dekorace, možná jako historie, jako příběh, ale můžeme se uvolnit do toho našeho života. A vlastně si ho to fakt jako nevzít to do toho boje, ale do té radosti a lehkosti. Je to tak, mně připadá, že vlastně tohle období těch bojů a toho mužského principu už je hodně za námi a že vlastně vstupujeme do období, kdy se víc snažíme na to pohlédnout takovým tím ženským způsobem, tou radostí, těma květinama a nechci říct, jako, aby to vypadalo jako v době Beatles, to už je taky za náma, ale aby to bylo v tom klidu a v té empatii k ostatním lidem. A já si myslím, že to pomůže i tomu mužskému principu. Zcela určitě. I těm mužům. Jano, jestli nás něco nejvíc trápí, tak to jsou většinou vztahy. Vztahy s muži, vztahy s našimi rodiči, vztahy s našimi dětmi. Máš v akademii lidi, kteří řeší vztahy a máš tam úspěchy? Luci, mám a vždycky říkám, že se vším jde vždycky všechno udělat. Že všechno jde uzdravit a každý vztah jde uzdravit, osvobodit. A je to o tom, že ten člověk musí začít sám u sebe. Nemůže chtít změnit druhého. Ano, nemůže chtít, aby druzí se chovali tak, jak on by si přál, ale začínáme v akademii vlastně poznávání sebe sama a to, co mě třeba jakoby na těch druzích mrzí, štve, bolí, zraňuje, tak bereme jako informace, indicie k tomu, jak na které informace se sám sobě podívat. Jenomže to je trochu nepohodlný začít u sebe, je mnohem jednodušší to hodit na toho druhého. Ano, ale když se umíme ptát, a vlastně nejdeme do toho zranění, ale jdeme jenom pro tu informaci, tak se ty odpovědi chodí, které nás nezraní. Takže to je vlastně, mně to přijde velmi pragmatický, když to tak řeknu vlastně, protože přestože my tu mluvíme o
práci se světelnými průvodci, jasnoslyšení, což je u tebe obdivuhodný, vlastně, že vidíš barvy, tak celá ta škola je velmi praktická a pragmatická, vlastně se vůbec neopírá o nějaký, jak bych to řekla, takový to duchovno. Je to pragmatický, protože nejde učit, nejde se podívat na to, co bylo, ale to, co vlastně prožívám já tady dneska. Jak já jsem dneska. No, ale my se hodně často vracíme v myšlenkách, co bylo a jak bych to udělala líp. A tam ten mi to řekl a tomu nikdy neodpustím. No, to je jako, jsou tam takový lidi v akademii, který Na začátku jsou. ano. Na začátku všichni. Ale proto je ten Zoom každý 14 dní. A vlastně to téma 14 po 14 dnech jsme zase, oni se propojují, oni na sebe navazují. A vlastně jakoby z toho nevypadne. My vlastně jakoby poznáváme, co nás během těch 14 dní, těch vztazích, třeba co se nám ukázalo, nebo co jsme řešili. A my to na tom, co my se na to podíváme, z té jiné energie, z té jiné informace, z toho, co je zatím a co s tím můžu, jako já, tady a teď, nebo jsem to udělala líp, nebo jsem zareagovala líp. A všechno je jakoby do praxe. Nechci, aby jsme šli tím, že někdy něco, na co si nesáhneme, ale my to vidíme každý den ve svém životě, tam jsme se posunuli a jak vlastně se kdyby jsme se probouzeli anebo rozkvétali. To je květiny, no do těch barev. To je hezký. V tvojí škole, v tvojí akademii, vy máte každých 14 dní Zoom a každých 14 dní téma, takže ty lidi mají pokroky a ty je jakoby podržíš, jestli tomu rozumím, aby ty pokroky mohly jít, aby po té cestě, co ty jim nastavíš, aby mohly jít. Rozumím tomu dobře? Pokroky byly kroky. Aby kroky byly pokroky. Ano, ok, super. Takže abych to pochopila, abych já, když se přihlásím do akademie Cesta duše, tak abych věděla, že na začátku mám třeba problém ve vztahu s mým mužem a na konci se může stát, že buď to se s ním v pohodlí rozejdu, pokud to je nekompatibilní, anebo na konci já můžu vlastně zjistíme, že máme hodnoty, na kterých můžeme stavět s mužem a chceme spolu žít. A když já se zlepším, je možný, že se zlepší vztah k mému muži a to partnerství. Ano, je to tak, že vlastně já chci, aby každý v akademii Cesta duše se rozhodoval jakoby z toho klidu a z toho míru. Aby to nebyl útěk, aby to nebylo prostě kanon, aby to nebylo zabalení toho a vlastně my si nepomůžeme. My když z toho utečeme, tak většinou si nepomůžeme, protože celou tu bolev, celou tu nálož, celý ty náboje vlastně neseme na sobě. A my se tam nevěnujeme jakoby vyloženě tomu vztahu, jak ty si říkala, kdyby si ke mně šla do akademie, my ho chci si najít. Většinou řešíme té 3leté akademii, projdeme svatby, projdeme změnu bydliště, projdeme práci, takže vlastně s těma lidma prožívám vlastně celou tu jejich krásnou proměnu a do toho spokojení života. A tohle to vlastně se děje každému, takže tvoje akademie slouží hodně širokému spektru lidí k tomu, aby mohli vlastně žít v harmonii se svojí duší, se svým nastavením. A o tom bych chtěla mluvit právě teď, o tom, jak souvisí naše duše s naším tělem. A jdeme na to. Možná jste si všimli, že lidi někdy, když chodí, tak kulhají a někdy i nevědomky. Nebo možná nestojí rovně, hrbí se, anebo mají jiné fyzické problémy. Je to většinou způsobeno tím, že duše nežije v tom těle přesně to, co by chtěla, k čemu je určená. A to je vlastně cesta duše. Naše duše totiž má určitý úkol. Má plnit ve svém životě to, k čemu byla určená, to, co je poslání té naší duše. Ale pokud naše tělo nedělá to, co by ta duše měla dělat, tak se může stát, že tam není harmonie. Jano, chodí k tobě i lidi, kteří mají nějaké problémy fyzické? Chodí a jsem za to moc ráda, protože já zrovna jsem zastánce toho, že každý zdravotní problém
nebo každý zdravotní věc, každá zdravotní věc jde s ní něco udělat. Ať už která se stala v minulosti, nebo která nás momentálně doprovází, anebo čeho se třeba bojíme. Protože když se uzdravíme sami v sobě na úrovni té naší cesty duše, tak potom ten zdravotní stav se zlepší, protože už tam nemáme tu bolest, ale máme tam to světlo, máme tam tu lásku, máme tam tu radost, máme tam tu lehkost, máme tam tu štěstí, tu chuť, máme tam takovou tu šťávu prostě žít a nebojíme se, prostě nemáme tam ty strachy. A co si o tom myslíš, že by lidi měli více žít v souladu s přírodou? Znamená to pro tebe něco? Příroda pro mě znamená svoboda, ukotvení a život. A taky takovej ten náš koloběh, jo? Protože my se snažíme všechno jako chápat tak, že musí být všechno sluníčkové. Ale milujeme vítr ve vlasech, milujeme déšť, který nás očistí, milujeme sníh, který dá odpočinek, který nám dá vodu. A i ten náš systém tělní je vlastně jak ten strom, který jde ze stromu a vlastně je pevný ze země, s těmi kořenama a potom má tu bohatství v té koruně. A to stejný může mít i ten člověk. Mít ukotven sám sobě, být pevný v tom svém životě a mít tu korunu bohatství, hojnosti, ať už v té rodině, anebo v tom svém poslání, v tom té své hojnosti. Ještě hodně máme spojenou přírodu s hojností, protože příroda nám dává tu hojnost, ať už v jídle, ať už v domovech, ať už v nebesích. Co to znamená mít poslání duše? Poslání duše, my to hledáme. My to často opravdu hledáme a myslíme si, že ten druhý má lepší poslání, než mám já. Nebo než má druhý. A nebo chci umět to, co umí druhý, ale vlastně nehledám, co umím já. Takže poslání duše je všechno to, co člověk chce vyzkoušet. Všechno to, kam ho to táhne, kam se chce podívat, s kým chce mluvit, co chce přečíst, co chce napsat, čem se chce pohybovat. Všechno to je poslání duše. Že my nemáme být statický na jednom místě, ale my si můžeme vybrat z té palety toho života a ten život je barevný. My si můžeme vybrat každý den jinou barvu. My nemusíme chodit každý den v jedné barvě. Vlastně vyzkoušet všechno, co se mi líbí, anebo poznám, že se mi to nelíbí, anebo se podívám na to, proč se mně to nelíbí a příště se mi to líbit bude. Protože většinou já třeba osobně jsem měla velký problém s vodou. Já jsem se 2krát topila a myslela jsem si a bála jsem se hloubky. Až jsem potom pochopila, že potřebuju tady tohleto si zpracovat, abych mohla být propojená s živlem vody a že mi i ta voda dává velký bezpečí a vlastně pomáhá mi s těma svýma emocemi. My vždycky toužíme po nějaké kotvě, po něčem, co bychom se mohli opřít. Já vás srdečně zvu do Akademie Cesta duše, o kterou se určitě můžete opřít. Můžete se opřít o příběhy, které budou přicházet skrze mě. Příklady, které znám ze spoustou životních příběhů a můžete se opřít o celou skupinu, můžete se opřít o světelné průvodce, ať mé nebo vaše, a můžete se opřít sami hlavně o sebe. Vy jste ta kotva a já budu moc ráda, když vám ji přiblížím, když vám ji pomůžu najít. Pokud vám dává smysl vlastně se podívat na svůj život, podívat se sám na sebe, poznat sám sebe, co je moje a vykročit do toho svého radostného života, tak jste srdeční, vítaní.
Děkuju, Jano, děkuju. Já myslím, že toto využije mnoho lidí, protože opravdu nežijeme v lehkém světě, ale proč bychom si ho nemohli udělat lehčí? Záleží na nás a na našem rozhodnutí. To rozhodnutí může být právě teď, když slyšíte tu